Zdravím tady Janza a vítám vás u dalšího bombastického pokračování ze hry Counter-Strike Global Offensive a operace Bloodhound. Tak, hned se vrhneme na mise. Minule jsme jeli tenhle ten strom, kde teďka má, poslední vlastně co bylo, tak bylo, že zabít 60 lidí Deaglem. To máme hotový. Teďka je tady nenáročný s Čezetou. A nebo s jakoukoliv zbraní nepřítele. A nebo máme tady se šmítkou udělat 15 damage. Nicméně, já jsem se koukal a budeme udělat tohle 25 kg samopalem, což si myslím, že není úplně nereálný, a 400 XPček za to, což je super. Takže jdeme na to. Jasně. Tak, dělám to přeskaku tak proto, protože za tohle je prostě daleko víc XPček a chci trošku udělat progres v tom našem levelování, co tam máme. Jinak jsem rád, že se vám líbí moje videa. Je pravda, že Counter-Strike má prostě celkově velkou úspěšnost. Tak, pojedeme dát ty dvojky. Popravdě mapa, kterou ne, že bych moc nemusel, ale zase na druhou stranu znám, takže i když ono v tom nenáročně, je to takový zvláštní, že tady si každý dělá, kdo chce a co chce, prostě žádná taktika. Tak za koho půjdeme? Teroristy. Tak, B, 3 a doufám, že tohle to jsou samopaly, jo, trojky. Tak v ten moment budeme asi chodit s trapnou P90. Tři, čtyři. A nebo s bizonem. Tak zkusíme tady chlapíka vyndat. Nábojů na to máme dost. Co je pravda. Byl tam nebo ne? Nevšiml jsem si úplně. Tak 25 kg. Nenáročně, to si myslím, že není zase tak až tak úplně nereální. P90, no. Dobře, uvidíme. Co, 16 vteřin ještě. Vidět, že nikoho to moc nebaví. Ještě jenom pár uvidíme. Jo, ten byl tady za rouškem, chlapec. Nevadí. Tak, jdeme na to. Jo, máme, no už jsem se lekl. Tak, 1, 3. Zkusíme něco vyndat. Jo, půjdeme longem. Já jsem teda většinou chodím rád schody, protože long moc nejde, takže... Uvidíme, snad se nám podaří něco. A už kapem. Kolik jsem mu dal? 79 ve třech. Nevadí. Na to naši kluci nějak vytáhnou. Jo, on plentl. No, tak to je super. Jestli plentne, to bychom už teďka mohli mít na nákup. A... mohlo by se to podařit. Tak, už jsem dneska trošičku vymluvený. Hrál jsem předtím Lestatem Destroy. Takže uvidíme. S tím, že teda Counteru je docela přesila. A nemyslím si, že úplně to spěchají ty bomby. No, to asi vyhrajeme, že? Tady kolaterál nám v tom dost pomůže. Uuu, jaký to měl nožík. Pěkný. Nevím, co je pravda. A to je nějaký nový teďka? Ne. Tak, 3, 4. Tak zkusíme tu P90. Já mám bombu? Ne, tady fišák vedle. Tak, ten je dobrý, takže s ním bychom mohli do těch spodních se podívat. Nevím, slyším tady nějakou palbu. Aby na mě ještě zbyl někdo. Tak, ten dostal vypen, ten taky dostal vypen. Takže tam
Oni nám šli dozad, nikdo nekryl longa. Škoda, no to nebylo úplně tak jednoduchý asi. Dobrá hlava teďka. Popravdě, co se musí nechat. Tak. Jedna jedna, nevadí, my bychom pořád měli mít minimálně na bizona. Jo, pokud dobře počítám. 3-5, já budu chodit asi s tím bizonem, ten je levnější. Tak, tady snajpři. Tak, šup. Šmitkař. Tam nepůjdu určitě. Tak, uvidíme tady. Musíme někoho vyndat prostě. Tak trošku pomůžeme taky týmu. Tak, tady je šmitkař. Super. Tak, a soky nikoho nemají. Kde on to plentuje na Ačku. Dobře, ten je náš. A teďka je tady týpek, že? S tou šmitkou. A to je naše chyba. To je 87 ve 4. Toho jsme měli dát. To byla naše chyba. Toho jsme měli dát. Nevadí, na bizonka budeme mít pořád. Na bizonečka bude furt. Nebo zkusíme tu P90, tak zkusíme, no. Uvidíme, třeba to vyjde. Dobře on, tak otevírací frak, ten je vždycky důležitý. Tak vidím, že tady náš jde na krátkou. Dobře, jeden mrtvý. Dobře, to jsme vyměli pěkně. Tak ten tady nás bude čekat, že? Škoda 53. Už jsme byli na křápnutí. A pěknou tu P90, jen co je pravda. Tak jo. Jsem nějaký typ pěkně sdílel moje video, za což mám muziku. Navíc ještě prostě mi tam poslat komentář, že bych měl zlepšit aim. Což má samozřejmě pravdu, protože já jsem jako špatný v tomhle tom, to se přiznávám. Nicméně opravdu nemám tolik času, to je pěkně hnusná prvé sátka, oproti co mě ten chlapík. Nicméně je pravda, že já prostě na to nemám tolik času, abych to mohl nějak intenzivně prostě trénovat. Takže z toho popudu to takhle jakoby vypadá, jo? Že nejsem moc kvalitní hráč. Nicméně teďka poslední dobou jakoby často hraju, takže předpokládám, že se asi podaří něco málo nahrát, nějaký hodiny. A budu lepším hráčem jak pro svůj tým, tak vlastně proto, abyste se na to mohli i líp dívat. Takže snad se to dobře on, ale myslím, že mi teďka měří úplně mimo něj. To se musí nechat, tohle bylo docela kvalitní. Tak, takže jenom chci říct, že vlastně z toho důvodu můžete čekat, že vlastně budu hrát trošku víc, abyste netrpěli, když se na mě musíte dívat. Tak ten šmitkař je fakt dobrý, jako. Máme 2 kily, no, teďka se nějak podíváme, kolik to je. Tak, je třetí nejhorší, no, tak to vypadá, když já se to odvrhnu a nemám to a nejsem rozestřílený. Tady Amio mám takový pocit, že asi něco bude mít. Ale teďka ho dostali naši, takže super. Tak, bereme zase B3-4. A jdeme na to s tou P90. Zkusíme už tu mimo nákupní zónu. Tak. Přehodíme na nožích, ať jsme tam trošku rychleji. Přemýšlím, kam půjdu, jeden proběh na Bčko.
To jsme dostali do smoku, ani chudák nevěděl. Tak, já teda popravdě jsem taky o ně viděl. Dobře. Tak, počkáme, nebo to proběhneme? Asi počkáme, ne? Tak. Tak si myslím, že bychom měli. A on tam čeká, ne? Celou dobu. To je sráč, to je sráč. A to mrtvej. Nevadí, my jsme si dali zatím 3 kdy. Tak 2, 4, ne, 3, 4. Tak 2, 6, 3. Tak jsem se zastavil úplně na debilním místě, vůbec bych se nedělal, kdybych dostal. Tak a zkusíme to tady. Musíme to tady proběhnout. A on proběhne tím firem, ne? Tak to teda zdár jako. Tak to teda zdár. Tam jsem ho jako fakt nečekal. A vypadá to, že naši šli Bčko, takže by to mělo být v pohodě. Dobře mi. Jak dneska určitě teďka tady toto teda ten budem tady o tomhle kole. Určitě nebudu hrát díl. I kdybych tady teďka ty 3 kily, to měl být poslední prostě co máme. Je docela dost pozdě večerko, asi kolem 11:30 už. Takže za chvíličku půjdu spát, jsem nějaký takový unavený už a moc se mě ani nechce. Ale říkal jsem si, že minimálně kvůli té misi to prostě ještě zkusím teďka. Tak co, zkusím nějakou srabárnu nebo půjdeme nějak jako do víru tance. To byl flash mýho, že? Jo, určitě tak. Tak cipni, dobře. Tak ještě 50, když si musel úplně takhle přebíjet, že? Tak, tam nám určitě půjdou zvonku, fešáci. Půjdou, nebo nepůjdou. Jak vypadá to? Kde máme všichni? To všichni mrtví nejsou, ne? Tady někde musí být. Ještě, tak zase na ně narazím. Dobře, já, tak pojď. No, konečně. Tak, vyskočit. Co, bude to savovat? To zbraně tady se asi nesavuje, ne? Ty vole, oni jdou dva ze spodu, ne? Tak to mě posarne mýho lidáda. Ach jo. Ukáž, co to měl? Měl Kerberusa? Nebo se mi to vzal? Ne, to je Riot. Nevím, jo, to se mě. Tady tuhle tu zbraň třeba moc úplně nemusím. To si myslím, že je lepší ta P90. Tak musí se nechat, že tady kluci asi nebudou úplný vázy. 4. Zkusíme na Bčko, ne? Půjdu dolů. Vím, že tady nám to nikdo moc nekryje. Takže tam naběhnu a uvidíme, co bude spáchat. A on mě viděl, vlastně si myslel, že mě neviděl. A tady ten Super 90 tady jinde docela slušně jako vydává. No. A vyhráli jsme. Docela rychlá hra. Nicméně jsem se moc nepřiživil tady. Tak. Super, já valím dál. Kolik máme? 5 kilů, všechno ze samopalama. Tak snad se teďka něco podaří. Tak pojď. Tak tady někdo je. Tak to by mě nemusel vědět. Tam vidíme, jestli někoho spalne tady. Nespalnu. Ačko mají úplně čistý, jako mě chcete říct. Kolik jsem dal? 15 v jednom. No, tak nevadí. Jsme vypadá to, že tohle je naše poslední kolo, že jsme to jako docela vytáhli, jako
No, víte, co myslím, jako teoreticky? No, hotovo, 8. Tak, něco nám přibylo. Žádná hitparáda, žádný drop. Tak, nicméně já se tady s váma loučím, tohle to bylo, jak říkám, fakt takový krátký videjko, takže se mějte hezky, mějte se zatím, čus.